Když se podíváme tadyhle na tuhletu krásu, když to poprvé přišlo na krám, tak jsem nevěřil tomu, jak moc je to reální. Takže jsem nelenil, stavil jsem se za kamarádem, který má tuhletu samou verzi akorát v plnotuční variantě. A se můžete podívat. Rozměrově je to na milimetr, prd na milimetr, na mikrometr přesný. Úplně, kompletně totožný. Ale to není všechno. Ono je to opravdu udělaný velice pěkně. A na to se teďka jdeme podívat. Jdem si něco říct nejdřív tomu originálu. Tak vlastně originál je zajímavý tím, že ta zbraň má takovýhle záklustí hlavně, který odemyká vlastně tadyhle ten závěr a ten pak letí dozadu. Takže podíváme se. Závěr samozřejmě je vybitá, to jsem zkoušel. Závěr se zasekne v této poloze. Takže takhle to vypadá. A zkusíme to s naší verzí. Tak. Jo, takže tenhle ten mechanismus je naprosto totožný. Ještě když vlastně závěr vypustím zpátky, tak si můžete podívat, že i ten záklustý hlavně po výstřelu je zde taky udělaný naprosto totožně. To není ale všechno. Chci udělat rozborku. Takže dám magazín, dám zásobník i s plnotuční verze. A co je na tom jako opravdu hodně povedený, je to, že i ta rozborka se dělá stejně. Tohle to je opravdu vychytaný. Ještě ale před rozborkou se podíváme, jak funguje pojistka. Takže tady jsou dvě polohy. Když to dám vlastně do této spodní polohy, je napsáno gesichert, takže zajištěno, tak nám vyjíždí tadyhle ten hloubeček. Úplně to stejný, co samozřejmě děje tady. Jo, je tady taky nápis gesichert a tady je ještě F a S, anglicky jako fire a safe, to teda ten originál nemá, ale to je jediný. Je, asi ji odjistíme, tam si províš rozborku. Se provede i u originálu, takže potáhnu závěr, tadyhle tu páku odjistím, vyjmu vlastně tuhle destičku z pouště a mám připraveno sejmout ten závěr. Budeme to dělat úplně stejně u obou, takže zase a mám připraveno. Až do podsavať to vypadá úplně, nebo vlastně zatím to vypadá úplně stejně. I ty destičky, když si je porovnáte, víceméně totožní. Tak jsem udivený tím, že to v podstatě podle mě možná by byly i záměný ty díly. No, takhle vypadá spoušť vlastně naší, takhle vypadá spoušť u originálu. Je to úplně stejný. A tadyhle vlastně taková páčka, která vlastně tohleto je záchyt úderníku. A když ho takhle cvaknete, tak ona se takhle prohne a vlastně vypustí úderník. Tadyhle to funguje úplně stejně. Teďka můžu sejmout závěr. Šup, šup. Udělám to i u toho originálu. Vypadá to úplně stejně. Takhle vypadá vlastně vnitřní verze na BB broky, na ocelový broky. Takhle vypadá vnitřní mechanismus. Porovnám ještě s originálem. Jo, tak vidíte, že to hodně, hodně. Opravdu to jako je tomu originálu podobný, jak jen mohlo. Jo, tohle to je vlastně originální. Takže tohle to je opravdu hodně dobře propracovaná replika s naprosto realistickou rozborkou. Jo, podívat takhle. Takhle. Je to úplně stejně prostě jako originál. Jo, reálnější to ani být nemůže. Takže tolik vlastně porovnávka plynovky s originální ostrou verzí. Samozřejmě, když budu tu pistoli skládat, udělám to úplně inverzně. No, funguje i záchyt závěru po vystřelení poslední kuličky. Tak. No, ještě tak pro zajímavost složím i tu originální. Takže
úplně stejný. Takže tolik velice povedená replika. Opravdu, to s tím originálem je prakticky totožný. Řekl bych, že i ty střenky přišly vyměnit, akorát to je kamarádova pistole, takže mu ji nebudu sběratelská, nebudu mu to zkoušet. Ale i ty střenky mají prostě naprosto jako totožný rozměry a klidně bych řekl, že z originálu budou sem. A no, pro někoho je to možná dobrý, že tyhle střenky se dají koupit jako v dřevěný replice, tak kdo by je chtěl mít ve dřevě, tak podle mě tam půjdou i ty dřevěné repliky z originálu, v případě originální.